Čau lidi, tady je Tonda Klobáska a vítám vás u hry Evil Nun. Já jsem zkoušel tam tu hru, natáčel jsem ji a nefungovalo to. Tam tu jako defile. Škoda. Ale aspoň tady u toho vydržím dílo, protože jsem v lese, že jo. No nic, a tak dej mi odběr, like, follow na můj Instagram. Instagram, jo, zvoneček, like, tady je Evil Nun, tady se můžete, mě myslím, najít tady v tom, že vám to ukazuje, kolik normál. Wow, tak to už je dobrý. Co to Epic Escape, to nevím. Ale to je hezká hra tohle, i to Fear, ale potřebujete to vážně rád, jako v kuse, jinak vám to bude budou. Já uvažuji, že to budu natáčet od znova, jo? Protože mi to nefunguje ta hra. Jo. I'm Tonda Klobáska, I'm any good. I'm God, Sembu. Já Sembu. Tak ve Freddy Pizzerii ta podlaha, to podle mě okopírovali z toho. Já ale špatně vidím, jo, tak. Když tam byla nějaká věc, kterou jsem přelí, tak se omlouvám. Tak mi to napište do komentářů. Ale mě štve. Jak na tyhle ty schody, jak jsou kulatý, jak to mám asi jako zvládnout, že? Já tam jdu nahoru a ona tam je, tak jako... Ale škoda, že tam není brokovnice jako v tom, v Granny. Jako tohle je asi to něco lepší hra než Granny, ale... přece jenom to je jako... Nějaký věci tam jsou nezamyšlený. Ale to u všech her. Hraju to na normál, abych dostal trochu víc jako peněz za výhru, za vin. Ho. Tam ji nalákám a obejdu to. Tak. Takhle. Teďka tady bude, ne? Tohle jde. Tak teďka sem. Já musím se sebou zavírat ty dveře, protože... Jako hraju trochu mimo kameru tuhle hru, ale ne moc. Jako nezbírám pohárky mimo kameru. A takhle. Jako byl. Jde sem. Já se schovám. Je. Ňam. Ňam penízky. Oh. Tak to bylo tak to nebylo ochlup. Ale viděla mě, kdybych nebral ty pitomý prachy. Za ty peníze jsem se mohl vyprdnout. Na last day, no. Nevím, jestli uteču, ale zkusím to na jeden den. Teďka jsem vlastně nic nezvládl, takže když teďka prohraje, když teďka to všechno vyhraju, takže by to bylo, jako bych to zvládnul v jednom dni. Asi. Ale nezvládl jsem to, že. Ale bylo by to, jakoby. Když tvé, že nemá spawn u toho auta, jak je dole, jestli... No, tak to bude hrát od začátku. Tak si to dám od začátku a vážně vidí hodně blbě a... Oh, to jsem neviděl, on mě zakopl, ty vole. Ty vole, to je hustý. Bude, a teďka, že bych z té hrobky řekl, bude ti to trvat ještě dlouho, já musím. Takže bug, to se mi tady děje na tom mobile, já vám to tajně. A objevíme se rovnou ve hře. Čau, jsme se ve hře, se mi to buguje. Já vždycky, penízky. Chytni to, ňam. A takhle.
Musím být trošičku opatrnější, jen o trošičku. Dobrý. Tak a bude tady. Pryč. Tak abych rád něco schodil. Ale to je fuk. Já si sem vlezu. No počkám až, chviličku počkám až ta kráva odejde. Zase teďka vám to za chvilku střihnu. Jako stopnu a blbý je, že když to stopnu, tak ono se to automaticky zapíná po minutě. Aspoň já to tak mám, no. Takže já to stopnu a uvidíme se za minutu. Už tady čekám docela dlouho. A ona nepřišla. Takže snad už není nahoře. Ty vole. Já si to asi budu hrát tam na easy, protože já to absolutně neumím hrát tuhle hru. Hezky umíš zpívat. Ale já zpívám líp. Počkejte, tak já jdu. A tam dělám tak nebyly fory. Jo, dobrý. Neměl by být nahoře. A musím být pozorný. A musím se koukat. Jo, ale nenormál, to je hodně těžší než na easy. Já jsem čekal, že to bude... Tak teď aspoň poznám, že už je tady... Je, prčit, to dám se. Kabel. Já bych pokusil se ujet autem, ale já hlavně... Já se musím takhle hlavně to... Já ten pohár nezbírám teďka. Tak ozvu se vám zase za minutu, ať to... Ale totiž na to je normál, to neumím hrát moc. Tak jsem se koukal na... Tak se kouknu na někoho, kdo to hraje na normál, jo. Protože ono to je hodně jiný. Tak ozvu se vám za minutu. Tak jsem se kouk. Ale je to vážně, i ten youtuber český, neřeknu kdo, jo. Říkal, že to je hodně těžší v normálu, než v easy. Jako v hard... Zkoušel jsem to jednou v hardu a to jsem se nedostal ani nahoru. Prostě to je docela loser na tohle. Ale už jako... Tak a zase ozvu se vám za minutu. No, tak jsem zase tady. Jako pomaličku, protože ona je docela pomalá. Ale jak viděla, že tam jsem, vy jste to, určitě jste to viděli, jak ona jde do té chodby. Ona šla do té chodby. Aspoň, no. Hele, já jsem vlastně rád, že mě zabila. Ona mě předtím vlastně nezabila, ale to je fuk. Takže já jsem rád, že mě zabila, protože teďka mám vlastně rychlejší přístup k tomuhle. A zdrhám. Tak asi tam vlezu do skříně, nebo do něčeho takového. Honí mi. To prdele! Jí v oběhu. To prdele. Shit. Do kozího. Cože? Jak to, že mě může zabít přes okno? No. Tak já to ještě zkusím, dám tomu ještě pár pokusů, ale mě ta hra představila Last Day. Cože? Tohle byla druhá, to jsou jenom, cože? Byly jenom 3 noci. Dá dny. Sem. Aspoň budeme mít nějaký coiny a něco koupíme. Já se to budu snažit trochu hrát, ale asi to budu hrát na easy. Když toto koště. Já vím, že se má hodit na židli a... Když tak asi jeden den koupím, když najdu koště. Ale mě vážně štve, že to není rotačák nebo brokovnice.
rotačákem na ní. Ale v Granny ten... Jo, mám to. Tak to asi koupím bonusový den. Jako snad mě nezabije, ale kdyby mě náhodou. Hele, slyším zvě... Hele. Tak. Jako vždycky, tak tentokrát za 5 minut, protože už nechci prohrát. Celá moc... A hraju zase. Co keybox? Já nechápu, proč se to má házet z toho balkonu, když by to šlo třeba udělat tou panenkou, že by k tomu došla a vybouchla. A tím. Tak a ona je tady, já ji vidím. Tak a počkám ještě jak chviličku. To je budu snad ani stopat. Nebo to pak ořežu, nebo neořežu. Tak jo, můžu jít dál snad. Shit. Ale takovýhle věci se dějou i ve skutečnosti. Jo, to není jako takhle taková nun, jako takhle, jenom to jsou nějaký uchyláci, který s těma dětma dělají něco trošičku jiného, co nemůžu říct do videa. Radši nebudu říkat do videa. Tak. Takhle by se všechny věci měly otevírat. Hodí to z pěkný výšky. Jo, takhle budu vždycky otevírat věci. Takže. Je, mě nejde otevřít třeba mobil. Když potřebuji tu se dostat vyměnit baterku. Jako ne jako u baterky. Ne jako u těch svítící baterky. Prostě baterku. Takovou tu baterku jako baterii v mobilu. Víte, co myslím. No. Tak prostě to schodím takhle z balkónu. Shit, kozí. Do kozího shitu, ale. Rád bych spadnul za tou krabičku. Já nevidím. Do kozího shitu zase. No tak já si koupím bonus day. Za pajsku tak drahý, ale... Bude mi to stát, když mi to má 75 coinů. Ani to taková láska. A je mi dobře. Nebo tak nějak. A nebo má mi být dobře. Tak to vyhraju, dobrý. Uf. Jako, tak konečně po dlouhý době dobrý konec. Tak tohle vám nechám, ať si to vychutnáte po tak dlouhý době, já jsem nevyhrál tak dlouho. To všichni vychutnáme ten konec. A oh, prašule. Tak. A tohle by bylo všechno pro tohle video. Konečně s dobrým koncem, po hodně dlouhý době. Nul. A ke všemu s dobrým koncem. A nezapomeňte mi dát odběr, like, follow na můj Instagram. A já, pokud myslím, co nemám. A zvoneček. Ať vám chodí mi video. O, tady něco je. Nevím, co jsem to koupil, ale jestli to chcete vidět, tak prostě, jestli to chcete vidět, tak prostě mi dejte nějak. A příští video bude buď to ten Evil, nebo taky jak se to jmenuje, Strach se to jmenuje. A ukážu vám, co je to tohle. A já se na schvál nebudu koukat, jako taky.
A tak tohle by bylo prostě všechno. Odběr, like, follow na Instagram, znáte to a čus. Čus.